Velkou pozornost na stánku Peugeotu poutá tady za náma 308 GTI ve verzi 270 koní a o ní už si budu povídat s Radkou Maté z Peugeotu Česká republika. Dobrý den, Radko. Takže co je na tomto autě nového? Toto je úplně nové auto, jmenuje se 308 GTI by Peugeot Sport. A jak teda ten název napovídá, tak pochází z dílen naší divize Peugeot Sport ve Velizi. A odborníci vybavili motorem o objemu 1,6 litru, je to THP přeplňovaný motor Euro 6 a vyrábí se ve dvou výkonových verzích 270, jak už jste zmínil, a 250 koní. Tady tato, co vidíte před náma, tak to je verze 270 koní, protože je dvoubarevná. Francouzsky je to coupe franche, česky tomu říkáme ostrý řez, takže tady tuhle tu dvoubarevnou verzi můžete získat tedy pouze s verzí 270 koní. Ten motor, jak jsem o něm mluvila, je nejenom velice výkonný, protože zrychlení z 0 na 100 dosáhne za 6 vteřin a maximální rychlost je elektronicky omezená na 250 km v hodině, ale on je navíc velice úsporný. On je dokonce nejúspornější ve svém segmentu a spotřebuje pouze 6 litrů benzínu na 100 km. A emise má 139 gramů CO2 na kilometr. Předpokládám, že upraven je tam kromě toho motoru také podvozek? Ano. Není tam upraven jenom podvozek, je tam spoustu dalších změn oproti vlastně 308 GT, kterou už znáte, nebo 308 klasická. Je tam třeba diferenciál s omezeným prokluzem Torsen, jsou tam skořepinové sedadla, která v těch dalších verzích nejsou. Je tam tedy jiné nastavení podvozku, nastavení tlumičů, jsou tam jiná kola, třeba u tohoto vozu vidíte 19-palcová kola, které jsou velice efektní. Pro zájemce, kteří by si toto GTIčko od Peugeotu chtěli koupit, kdy přijde na český trh? A kolik můžu vám prozradit, že to bude v dohledné době, ale ještě nevíme přesně, kdy to bude a cenu vám samozřejmě dneska taky ještě neřekneme, musíte si počkat. Zatímco běžnou 308 GTIčko uvidíme na silnicích, tak toto na závodních okruzích, ano. Kde se bude pohybovat? Tak určitě máte šanci ji vidět třeba v Nürburgringu nebo prostě na jiných okruzích. Ona v budoucnu nahradí náš vůz RCZ Cup, který vlastně jezdí tyhle ty cupové závody. Takže to takový důstojný nástupce. Dostala motor o výkonu 308 koní, takových příznačných 308. Je to v podstatě stejný motor, jako dáváme do 308 GTI, ale tento motor na rozdíl od té klasické má turbo z vozu 208 T16. Bude se účastnit například vytrvalostních sérií a podobně? Ano. Nahradí právě vůz RCZR, kapové závody, a bude už od roku 2017, bude jezdit pravidelně. Takovým ještě vzdálenějším pohledem do budoucnosti je tento koncept fraktal. Co má symbolizovat? Tento fraktal je de facto taková studie. Ona se zabývá naším iCockpitem, což je uspořádání interiéru, které už máme v jiných vozech. Mimochodem už skoro 2 miliony lidí vlastně používá tenhle ten iCockpit, tedy to uspořádání interiéru. A právě zatímco v těch ostatních vozech je to hodně zaměřeno na zrak a hmat, které vlastně symbolizuje ta dotyková obrazovka, ten malý volant a ten jiný způsob vlastně čtení těch informací, tak u toho fraktalu jsme se hodně zaměřili na sluch. Ale je to elektromobil a ten sám o sobě moc zvuku nevydává a proto jsme si přizvali na pomoc zvukového designéra. Je to brazilský umělec Amon Tobin a ten vlastně vymyslel všechny ty zvuky, které ten vůz bude vydávat. Takže on má určitý zvuk, když zrychluje, zpomaluje, jede konstantní rychlostí, ale dodal i zvuky třeba, když se zapínají světla nebo vypínají, když navigace určitým způsobem funguje. Takže ten vůz je plný takový jako různých zajímavých zvuků. Je to taková velice hezká kombinace. On těmi zvuky jednak vlastně dává určitou energii tomu vozu a tomu řidiči, který ho řídí, ale zároveň tady i chrání chodce a cyklisty. Už se plánuje, že se něco z toho využije i v dohledné době v modelech Peugeot? My obecně, nebo asi žádná značka nevyvíjí koncepční modely jenom tak, pro nic za nic. Vždycky je tam nějaký důvod a vždycky ty vozy slouží jako inspirace pro další vozy, vždycky se z nich vezme něco, co se potom použije dál, vždycky se tady testuje nějaký další prvek, který se objeví dál. Takže já věřím tomu, že hodně z tohoto vozu, protože je velice krásný, tak věřím, že hodně z toho se potom objeví i v dalších vozech.